poměrně dlouhé době u dalšího živého vysílání našeho serveru Games.cz. Jak jako po dlouhé době? Včera byl Fight Club, Pavle. Já vím, ale Gamesplay se totiž vrací do své původní starší podoby. Budeme zase vysílat živě, protože především stojíme o to, abychom si s vámi při vysílání mohli povídat. Tak, doufám, že z toho máte radost. A já mám především radost, že se tady dneska se Šárkou setkáváme u hraní Dead Islandu 2, což je něco, na co bych ještě před rokem nevsadil ani zlámanou grešli. Já taky ne, jakože vzhledem k tomu, že tu hru znovu oznámili na loňském Gamescomu a předtím se nějakých 9 let potácela od jednoho studia ke druhému, od jednoho vydavatele ke druhému. Nehledně na to, že já jsem předtím, než jsem Dead Island 2 hrála, byla už docela unavená zombíkama, protože jednu dobu člověk nemohl projít prostě herním obchodem, aniž by narazil na 4 zombí mlátičky. Ale musím říct, že Dead Island 2 je docela svěží a zvládá mezi ty zombíky zase jako vkrás nějakou tu zábavu. Tak, aby se diváci nemuseli dívat jenom na naše spanilé tváře, ale mohli sledovat i tu samotnou hru a něco z toho mít, tak já nás přepnu a ty rovnou tady můžeš začít mačetou, nebo to je šavle snad, ne, mačetou. Je to šavle. Tak se do toho můžeš pustit. Ty už si vlastně zmínila, že tu hru oznámili loni na Gamescomu, my jsme teda ještě jenom připomenu, že o Dead Islandu a obecně hrách, které přežili nebo nepřežili vývojářské peklo, mluvili ve včerejším Fight Clubu, takže si nějakou tu drobnou historii můžete připomenout tam, ale já si pamatuju, že my loni v Německu, když jsme si vyzkoušeli ten hratelný build, tak jsme začali být opatrně zvědaví. Ano. A spíš jako pozitivně naladěni, protože to vypadalo, že ta hra nakonec ani po tolika letech nebude úplný clusterfuck, jako se to stalo prostě třeba s Duke Nukem Forever. Je to tak. Ale že to možná nakonec bude docela kompetentní záležitost navíc, která navíc vychází jako v době, kdy ty zombie už zase nejsou až tak frekventovaný, takže by to tomu mohlo docela prospět. Jako samozřejmě tady máme Last of Us a podobné věci, ale Dead Island se oproti Last of Us rozhodně vůbec nebere vážně, že jako tato zombie apokalypsa je sranda. Teď jsem chtěla někomu dupnout na hlavu, ale... Už to není potřeba. To je vlastně jedna z věcí, které jsou Dead Islandu 2 docela vlastní a sice brutalita, která je tak přemrštěná, že už vlastně to skutečně nejde brát vážně a potácí se to někde na pomezí prostě kartoonu a já nevím, nějakých zábavných slasherů prostě z 80. let. Jak můžete vyčíst i tady z těch titulků, je to snad živoucí legenda Curtis Sinclair. Je to takový velmi uvědomělý tím, jak moc jako je to bizár a přepálený bizár. Ty si promluv si se mnou. Já mám pocit, že ty tady musíš jako přijít v úplně jako přesným nějakým úhlu a iniciovat říkám, Ne, normálně tady votať, ale asi musíš jako úplně... Dobrý. Jinak tady hrajeme za Ryana, je to jeden z 6 přeživších, který si můžete vybrat. Já pak ještě můžu naloudovat jeden svůj pozdější save za Dany, ale už jsem za ní splnila všechny úkoly, takže spíš jenom, abychom si ukázali nějaký další prostředí, protože teďka jsme v Bel Airu, ale je tam ještě 9 dalších lokací, které jsou všechny poměrně veliké. A je tam toho poschovávaného fakt hodně. No, můžeme se vlastně teda možná jako dostat k tomu, jaký Dead Island 2 je úplně v jádru. Ty už si naznačila, že je tam víc hratelných postav na výběr. Z toho trochu vyplývá, že to není úplně jenom bezduchá mlátička, ale že na výběru každý té postavy, nebo na výběru hratelné postavy záleží, každá je trošku jiná, má nějaký jiný skilly, ale ty počáteční skilly vlastně nejsou ty jediný, že? Ty si v průběhu hry odemykáš nějaký další možnosti a schopnosti. Je to tak, já to tady rovnou otevřu. V podstatě ty schopnosti svý postavy ovlivňujete pomocí těch kartiček, který dostáváte za všechno možný, ať už v rámci příběhu nebo některý padají z těch zombíků. A jsou tady různý sloty, tyhle třeba ovlivňují ty jednotlivé schopnosti.
tady jsme fakt relativně na začátku, takže jich ještě moc nemáme, ani vás nebudu zatěžovat tím, co znamená Numen. Já to náhodou vím, to je starší hra od českého studia Cinemax. No vidíš, tak to už jsi úplně napřed. A jenom tady napravo jsou vlastně ty vrozené dovednosti, které jsou specifické pro tu danou postavu, ale zároveň se nedá říct, že by se za ty jednotlivé postavy hrálo tak úplně jinak. Hmm. Jakože pak... jak těch karet dostanete víc a dostanete i víc zbraní, tak už na tom za stolik nezáleží, za koho vlastně hrajete. Je to důležitý spíš pro to, co ty postavy říkají, protože jsou všichni poměrně ukecaný. Hmm. Ty jsi zmínila, že v té hře je 10 lokací? Mm-hmm. Jo, celkem. Což teda v praxi znamená, že Dead Island 2 není úplně jako otevřený svět, naprosto volnej. Nicméně mezi těma lokacemi vlastně můžeš volně přecházet, že jo? Není tam jako... Jo. Je tady, počkej, mapu si otevřem. Jak říkám, tady teprve vidíme jen ten Bel Air, ale pak prostě tady už nás to vede... R1 překliknout na vlastně mapu celého města. Kde nevidíme nic, jasně, ale pak si ukážem Dany a to už to má otevřený všecko. My vlastně, když jsme to hráli na Gamescomu, tak nás ta hra hodila na Santa Moniku, na ten slavný, jak se to říká česky? Myslíš Molo? Molo, přesně tak, na to slavné Molo se zábavním parkem, ale těch míst je tam ještě spousta. A pokud jste někdy byli v LA, tak možná... Myslím, že je poznáte, nebo jako jsou tam takový ty hodně ikonický lokace, takže pokud jste někdy jako viděli něco, co se v LA odehrává, tak vám to bude povědomí. A přišlo mi, že vlastně jako ta hra navzdory tomu svýmu jako zasazení, kde to město už je dost poničený, tak docela dobře vystihuje tuhle atmosféru, takže... Já musím jít předem, ježišmarja, protože... Jo, můžeš to obejít, no. To je hrůza. MM se ptá, jestli je tam Fresh Prince, když jsme v Bel Air. Fresh Prince? Fresh Prince tam není. Fresh Prince tam není, to je... Ten pravděpodobně už je sežraný. Počkej, ale tohle je nějaký divný, proč já mám... Jo, já to mám obejít zezadu, tak to mi taky nemůžeš říct. Jedna z věcí, které mě docela potěšily, je obecně to, jak ta hra vypadá. Sice to není samozřejmě nejkrásnější záležitost, kterou si teďka na současných konzolích můžete zahrát. Ale je to jedna z těch rozhodně hezčích. Ale vypadá to pěkně. Nehledně na to, že to je prostě Unreal Engine 4, že to ani není ta pětka, takže klobouk dolů. A co mě teda potěšilo snad ještě víc je, že Dead Island 2 na těch next gen konzolích nemá vlastně žádný nastavování režimů, kde byste museli volit mezi quality a performance. Prostě ta hra je podobně jako třeba Atomic Heart zapečená v tom jedné variantě, pro kterou se vývojáři rozhodli, takže prostě vypadá dobře a hýbe se naprosto plynule. Jo. Jakože ten technický stav, tomu fakt nemám co dotknout, ani prostě není to zabugovaný nebo cokoliv. Což je jako zase u hry, která měla takhle bolestivý... Hlavně u hry od tvůrců Homefrontu? Jo, Homefrontu, Dembusters jsou tvůrci Homefront a Homefront Revolution, takže... No, tak je to fakt docela překvápko. Jak můžete vidět, opotřebovávají se mi zbraně, takže si tady trošku přeházím na jiný trubky a spálený dřeva. Jasně, je třeba říct, že tenhle ten mechanismus, který teda hráči těch předchozích dílů Dead Island a Dead Island Riptide dobře znají, tak ten je přítomný i tady, čili zbraně se opotřebovávají a minimálně na ty s tou nejnižší kvalitou si asi moc nezvykejte, protože prostě v těch úvodních hodinách je budete střídat jak na běžícím páse. Je to tak, že já tady rovnou můžu některé ty věci vyházet, protože už je fakt opravovat nebudu. Jasně. Ale ty ses dostala teda podstatně dál než já, takže tam asi teda platí, že u těch epičtějších, ty kvalitnější řekněme, už pak vydrží i víc a zároveň jsou tam všude možně ponky, kde si ty zbraně můžete opravovat a můžete si i různě modifikovat. Vlastně dávat do nich elementární náboje a podobně, což je vlastně taky věc, která je pro Dead Island dost vlastní, že si tady můžete dost vyhrát s různýma řekněme environmentálníma bonusama, protože na ulicích často potkáte třeba
dráty z elektřího napětí. Přesně tak, s napětím. Tak a to už tam na začátku myslím, jsme ukazovali. Jo, že? A když na ně hodíte třeba kanistr s vodou, případně když někoho polejete benzínem a zapálíte, tak to má velmi sympatické účinky. Sympatické. Ale pozor, vy můžete hořet taky, jo. Takže když hoří zombie, tak dost často hoříte i vy. Jo. Jedna z věcí, která Dead Island taky činí takovým okouzlujícím masakrem, je to, že je tady docela dobrý systém toho poškození nepřátel, čili vy, když prostě ty zombie mlátíte, tak ty údery zanechávají stopy na jejich tělech. Vidíš můžete tu jim... páteř tady? Vidím tu páteř, je to velmi krásné. Je to lahodné, že? Klasika se nesmí uspěchat. Hmm. A vzhledem k tomu, že tady Curtis apokalypsu přežil, tak to napovídá, že ji přežili i ostatní lidé, kterým občas musíte pomáhat. A vzhledem k tomu, že vy jste nakažený a už vám jako zombíci toho vlastně nemůžou za stolik udělat, tak po vás všichni chtějí, abyste jim vyřizovali různý službičky a hledali ostatní přeživší. Jasně, z čehož vyplývá, že teda kromě základní dějové linie je tady i hromada subquestů, který... Tohle je zrovna jeden ze subquestů. Jasně, který mimochodem ku podivu jsou vlastně docela zábavný a zajímavý, minimálně tam vlastně asi... Předpokládám, že to bude série, já jsem se zatím dostal jenom k jednomu questu pro streamerskou hvězdičku, nebo jako influencerku, tak, která... Je to série. Která po vás chce co nejlepší content na své sociální sítě. Takže vám vždycky zadává, jakým způsobem máte ty zombíky likvidovat a že máte třeba jako schazovat z útesu. Nebo vás pošle na autodrom, ať je začnete smačit mezi těma autíčkama. Já možná to pak přepnu na tu Dany, protože tady v začátku vidíme teprve úplně ty základní typy na přátel, tak ať je to i takový zajímavější. Bohatší. A já jsem trochu doufal v této fázi, že když splním ten quest, takže mi ten pán předá tu svoji ručnici, ale... No ne, bohužel, na střelní zbraně si musíš chvilku počkat, myslím si, že se odemknou tak ve třetině hry. A je to s nima sranda, zároveň těch nábojů není úplně hodně, ale na rozdíl od těch zbraní na blízko se neopotřebovávají. Takže můžeš hrát, nebo teda prostě ti zůstanou, jakmile jednou dostaneš. No, to je roztomilé loadingové animace se zombiemi, které mají v sobě zapíchnutý věci. Věci. No, tak tohle to už vidíš, vypadá tady, jako... Vidíš, tady tato sekira, to už je takové, jak to říct, vyzývavější. Zároveň se můžeme pokochat tady výhledem... Na downtown, na super. Downtown. Teď jsme v Beverly Hills, mám takový dojem. Ano, jsme v Beverly Hills. Kam se chceme podívat? Já to nechám na tobě, ale tak dej tam Hollywood Boulevard, protože to je místo, jasně, které jsem navštívil, tak mě zajímá. Počkej, tak já tady doběhnu k mapě, ať nemusíme běhat kanálama, protože teda vlastně metrem bychom se tam museli dostat. Ty jednotlivé mapy jsou propojený, že jako jak postupně procházíš tím příběhem, tak se pak jako můžeš pohybovat i tou původně vytečenou cestou, ale tím, že jsme si odemkli mapu LA, tak už máme i rychlé cestování. Puls ten se ptá, jak je udělan hraní mezi generacemi a jestli je tam crossplay. Crossplay tam není, musíte mít stejnou platformu s tím, že... Vidíš to? Efektivní? Velmi. S tím, že mám pocit, že starší konzole nemůžou ten co-op jakoby hostovat. Že to musí hostovat někdo, kdo má PS5 nebo Xbox Series. Tečka. Tak. Hollywood Boulevard. Klinika obnovy stáří. MM se ještě ptá, jestli je tam RPGčko jako zbraň. Jako raketomet není. Raketomet tam není, ale jsou tam různý granáty.
Jo, kromě teda těch zbraní základních, tak máte i sérii těch vrhacích. Na začátku dostanete shurikeny, pak jsem dostal nějakou jako chemickou bombu, která, ale funguje spíš asi jako debuff. Já tady mám v levém dolním rohu granáty, to si můžem ukázat. Jako pipe bomba s Duke Nukem. Krásný. Buch. Tak. A zase dobíjej časem. Ukážem si střílení, když už máme teda i ty. Tohle je můj oblíbený nepřítel zvoný prskač. Jo, to mimochodem na to bych chtěl upozornit, že snad vůbec poprvé v historii hrajeme nějakou hru v češtině tady, protože jsme si uvědomili, že to některé naše diváky triggeruje, když máte lokalizaci a my to využijeme. Tak. To byl docela rychlej proces. To je takový slušný nepřítel, který se odpraví sám, to mám rád, teda ne, když slintač ohnivé bouře. Já se přiznám, že jsem nezvládla to v té češtině dohrát, že mě některé ty překlady tak triggerovaly, že jsem radši překlala na angličtinu, takže slintač ohnivé bouře mě samotnou pobavil. Tady vidíte, že i zombíci už jako můžou být poznamenaný. Elementama. Si udržím odstup. Máš granát. Aha, dobře. Nezajímá tě to. Umříme. Nechceš už umřít? Tak. Už. To byl slintač ohnivé bouře. A vypadla z něj zbraň. Sekira na zombíky. Na koho jinýho taky. V tomhletom světě. Počkej, já se potřebuji podívat, protože jo, pak jsou tady místa, kde se spawnují ty konkrétní silnější, konkrétní zombíci, který třeba jako využijete na různý questy, a tady je oblíbené místo řezníků. A řezníci jsou ty klauni, který, jestli ty si pamatuješ z toho gameskomovýho dema, který mimochodem mi přišlo, že není úplně zase tak reprezentativní pro tu finální hru v tom, že bylo docela hororový, ale je to podle mě asi jediná pasáž, která je takhle jako scary. No hlavně ty jsi zmiňovala, že munice tady není úplně přehršel. Ale já jsem na konci, takže jo. Musím říct, že mám docela jako nazbírán. Ne, to jo, ale jakože právě v tom demu, který nám dali, tak tam jsem měl pocit, že jako šetřit člověk úplně nemusí, takže... Jo, tak to je takový ten klasický výsek na výstavu, aby s tím neměli problém i lidi, co třeba nehrajou jako střílečky. Moc často si myslím. Michal Krupička říká, tyjo, to vypadá, že by mohl být překlad na kvalitativní úrovni Hellgate London, kde třeba Typhoid Mary překládali jako týfová mařka. Což... jako, já se s tím to nezávidím, protože je tam spousta takových jako slangových výrazů a ono, jak chceš prostě přeložit ty... názvy těch zombíků, který... Hele, já si myslím, že slintač ohnivé bouře... Slintač ohnivé bouře je boží, takže... Přestaňte hejtit slintače. Och. Mám nějaký hezký zbraně na blízko? Nemáš útočnou pušku, takže... Přesně, kdo potřebuje... kdo potřebuje zbraně na blízko, když může dělat tohle. Kde jsou mý řezníci? Jo, oni jsou vlastně na nástupiště. No, tak se podívám ještě na nástupiště. Zlostný řezník. Dobrý den. Paní upadla noha. Říkám, že to fakt nechutný, když jo, jako, to tak ne, jako koukám. Nebáli se toho, ale myslím si, že to patří prostě k tomu k šarmu té hry. Mimochodem, teda jako jedním ze základních úderů nebo útoků, který máte k dispozici, je kopání. Je to se tak. Kterým si můžete tady už spoustu, je zlostný řezník. Spoustu legrace, protože můžete třeba skopávat ty zombie ze střech. A takové specifikum řezníků je, že se dokážou léčit, když je nevyřídíte dost rychle. A tenhle si myslím dokonce léčí tím, že jako kousne vás, ale nedáme mu šanci. Nemám žádný šanci. Umřek.
to jsi mu dala, co proto? Teď jsem se zapla uživost, možná trošku zbytečně. A zuřivost je ten perk toho, že vy hrajete za lidi, kteří jsou nakažený a čím víc dáváte průchod své nákaze, tím jako šílenější můžete být a tím více stáváte zombíkem. Já tě tady musím na chvíli opustit, protože ano, mám neodkladný telefon. Máš tady neodkladný. Dobře. Já nevím, jestli zvládnu diváky bavit i v Pavlově nepřítomnosti, ale pokusím se. A ještě vám ukážu asi nějakou další z těch lokací, protože ať to nemáme takový jednotvárný a Hollywood je docela malinkatej. Takže když tak v chatu můžete napsat, kam bychom se měli ještě podívat. Tady vypnu elektřinu, protože se nechci nechat se smažit. Možná vypnu i tu vodu. Tak, bezpečný průchod. Zombíky budeme ignorovat. Oni nás teda neignorujou, ale my jsme rychlejší. Moje oblíbené bye-bye, na který jsem upozorňovala i v recenzi. Řekl mi bye-bye. Kdo? Pan Prskač. Pan Prskač? Pan Prskač. Krásný. Takže v podstatě už máme pro tento gameplay splněno, protože jsme slyšeli bye-bye. Tak, já nevím, jestli si odpovídala na to, že předpokládám, že ne. Ne, nestihla jsem to, ale vyzvala jsem diváky, ať když tak nám napíšou, kam se ještě máme dneska podívat. Určitě. Berkeley Saf se totiž ptá, hlavní hrdina je němý, pokud už to tady padlo, tak sorry, přišel jsem před chvilkou. Není. Je jich 6 a žádný z nich není němej. Naopak mluví docela hodně. A já jsem tu hru, nebo zatímco Šárka teda tu hru rozehrála za tadyhle tu rockabilly slečnu. A hlavně je to Irčanka, takže místo fuck říká fek. Takže pokud jako si nejste jistý, za koho chcete třeba hrát, tak spíš bych vybírala podle toho, kdo je vám sympatický, než podle toho, co umí. Jako jen takovej protip, protože mám pocit, že ty schopnosti se dají tak nějak jako vyvážit mezi sebou. Ale mně teda přišlo upřímně, že žádná z nich na začátku nepůsobí nějak jako extra lákavě, že by to prostě byl úplný game changer. Já jsem za huliče Jacoba, který ho můžete znát z promo materiálu. Je to ten kudrnatý černoch, který se povaluje na tom nafukovacím plameňákovi na obavu hry. A Michal Krupička píše, ale už chápu, že Šárka v recenzi myslela tím, že ty efekty ve hře jsou trochu moc, vypadal trochu jako silvestrovská oslava, kde maso nachystali měsíc před servírováním. Uznávám. Jsem teda vyrazila na Venice, vyrazila jsem na Venice, aniž bych poslechla kohokoliv v chatu. Ne, takže to je v pohodě, Venice bitch. Venice bitch. To je písnička od Lany Lorraine. Fakt? Jo. Jako o té pláži, nebo? Nevím, ta písnička se jmenuje Venice bitch, prostě. Okay. Tak, Vlastislav Došek se ptá, jak je na tom trvanlivost zbraní, vydrží aspoň jako v Dying Light, v původním Dead Island totiž fakt nevydrží nic a kvůli tomu jsem to nedohrál. Hele, jak který, hlavně na začátku je to fakt takový, že se opotřebují celkem rychle, ale teď ty, co mám ke konci, ty fialový, tak už vydrží celkem dost. A jak říkám, dej se opravovat za peníze, kterých se tady ale válí spousta, takže
Není to tak, že... Hlavně těch zbraní je tady prostě fakt jako padají, mraky. No. Jo, padají ze všeho možného. Jako když máte nějaký fakt hodně oblíbený kousek, tak jo, můžete si ho nechat, ale spíš prostě to vybízí k tomu, abyste si toho zkusili co nejvíc. A myslím si, že jsem nenarazila vyloženě na žádnou, která jako by byla taková, že bez ní nemůžu žít už. Byť ty legendární, co mám, tak už jsou fajn, no. Chodec v policejní zbroji. Mluvíme české překlady. A lepky. Nejhorší je, že ten kurýr, co mi před chvílí volal, mi říkal jako, že přijede, ale ne, že už tady je, takže já se prostě za chvíli budu muset znovu sebrat ale a ne, odběhnout. Pavle. Ale snad nejhorší rozhodnutí v životě. Snad to naši diváci ještě jednou snesou. Michal Krupička, je tam vlastně nějaký kvalitnější hudební motiv, třeba něco jako bylo Who Do You Voodoo v jedničce? No, je tady minimálně interpret Who Do You Voodoo, který... To je pravda. Ale já si teda myslím, že jsem vlastně... Ten doprovod zatím vůbec neregistroval. Mně přijde takový nevtíravej, což zároveň jako není nutně špatně. Některý mise vyloženě stojí na tom, že zapnete nějakou prostě jako rockovou řežbu a do toho kydlíte. Ale třeba jako licencovaný soundtrack tady není, že jo? Jako, že bys tam prostě... Je, ale jeho minimum. Aha. A je tam jako nějaká písnička, co je u titulů a tak. Jako to, bez toho už se dneska hry asi neobojedou. Ale že bych si to úplně pobrukovala mimo, to fakt ne. Je to ta cisterna, co může vybouchnout, ale to není, nikdo není teďka. Jo, já myslím, že jo, ale chci k ní někoho nalákat naší odpálem. Tady nikdo není, proč nikdo není? To, že designéři k této cisterně nedali celý zástup. Oni tady bejvají prostě... právě, ale myslím si, že už jsme za tím příběhovým pointem. Jo. Ano. Tak toto je ten moment, kdy se opět vzdaluji. Já se moc omlouvám ještě jednou, ale prostě... Neskutečný, Pavle. Tak já mezi tím vyrazím ještě na Santa Moniku. A tady je jedna z mnoha pastí v prostředí, kterou tady nastražili a my se můžeme buď nechat zabít, anebo ji můžeme nějak nenápadně zneškodnit. Ale nevím, jestli tato zombice úplně... Já to zkusím přeskočit a nalákat jí sem. Tada! Bez ztráty kytičky. Půjdeme se podívat na ten... Ne karneval, jak se tomu říká? Prostě na promenádu. Ne, na promenádě jsme teď byli. Na molo. Molo. Co mi přijde hodně super je, že ty zombie se vždycky outfitama odpovídají tomu, kde zrovna jsme, takže na pláži samozřejmě uvidíte plážové zombíky, včetně plavčíků. Tenhle pán si myslím, že... Ne, asi to není plavčík. Ale rozhodně vypadá jako někdo, kdo v běžném životě tráví hodně času na pláži. Zemře. Správně. Tady už je Santa Monica i se svým ikonickým kolem.
Teď vlastně hraje ta asi nejvíc výrazná písnička celého Dead Islandu. Se ptá, jestli můžeme ukázat Monarch Studio, tak já ukážu Monarch Studio, což je místní variace asi na Universal. Jsou tam docela vtipný narážky na různý reální filmy, ale tím, že se jim asi úplně nechtělo jako schánět licenci, tak je tam takový Indiana Jones z Vyše. A taky tam je set, co mají být asi přátelé. Ještě žiju, Pavle. Skvělý. A jdeme se podívat do filmových studií. Výborně. Já se ještě jednou moc omlouvám našim divákům, že jsem musel takhle opakovaně odběhnout, ale... Nejhorší. Zanícený knihkupec píše... Ano. Netrpělivě čekám, až se mi to dnes na konci dne konečně stáhne a půjdu kosit. Mhm. Chápu. Mimochodem zanícen knihkupec je jméno, který by tady nějakýmu zombíkovi jaký slušelo. Hele, je vtipný, že na to narážíš, protože některý ty zombíci mají unikátní jména a většinou, když má zombík unikátní jméno, tak má i k něčemu klíče. Ha. Že jsou tady různý takový bedničky, skřínky, kufry od aut a tak, který můžete odemknout ha, jenom když... Jak se z rumunského vězení dostal tady do fejkovýho Hollywoodu? Kalisi neví, jestli už to někdo zmiňoval, ale cení naše sladěné košile. Nebylo to v plánu, ale nebylo to v plánu a hlavně mám pocit, že už to vypadá, že nemáme vůbec nic na sebe jiného, ale není to pravda. Vždycky se to tak sejde. Miho Krupička říká, že nakonec asi počká na Steam, protože ta hra je teďka k dispozici na PC jenom přes Epic Store. Je to tak. S tradiční, tuším, že asi roční exkluzivitou. Myslím si, že to ještě neřekli, ale bývá jako, to vždycky max, nebo jako minimálně rok. No. Neplest se šourkem. To je jako kdyby tam byl zombie šourek prostě, jako ten ale tak zrovna velký tak... ohnivý petal na nohách. Hele, tady je zrovna paní, co má jméno, tak možná bude mít i klíče. Ne, asi nemá klíče. Tak Carolyn prostě, co děláš? Paul Everett. Koukám, že tady jsou všichni nějaký pojmenovaný. No jo, a to Mino Games se ptá, jestli tam i Muscle Beach. Muscle Beach. No, Muscle Beach je taková ta slavná pláž na... Myslím, že to je právě vedle Venice, nebo jako v rámci Venice, kde jsou ty jako posilovací nástroje a... Takhle, no jako nějaký gymy tam jsou, no. To je pravda. Ale jakože by tam byla lokace vyloženě s názvem Muscle Beach, to tam jo, není, to ale je tam... podle mě bylo v rámci... Já nevím, jestli to je Je to právě na Venice, že jsou tam asi dva takový velký gymy, kde je hodně těch nasvalených zombíků, no. Voltaický překloun, nebo jak se jmenuje v tom českém překladu vlastně. Kde je můj voltajský? A galvanický kýl, dobře. Super. Michal Krupička se ptá, jestli je tam nějaké rychlé tlačítko na sebrání všeho, protože mu přijde, že tam vypadává docela dost bordelu z těch zombí. Myslím, že ne, ale možná to bude v takových těch jakože accessibility options. To se nejsem úplně jistá. Vlastislav Došek říká, že konkurence zmiňovala nevyváženou obtížnost. A jestli to můžeme potvrdit, jestli jsou tam asistenti typu auto-aim.
Hele, auto aim... To se asi můžeš mrknout do myslím si, že v nastavení. V nastavení to tam někde bude asi, ale nevím, jakože s obtížností jsem fakt neměla problém. Jo, hele, citlivost asistence míření tady je, no. No. Co je povolit pokročilé nastavení? To nevím. Ne. Co jsem to ještě chtěla ukázat? Jo. Tím, že zabíjíte hodně zombíků, tak plníte i různé výzvy, kdy jakože čím víc těch zombíků zabijete, tím větší dostanete různý bonusy, stejně jako čím víc úkolů splníte. Jo. Tím líp pro vás, taková ta klasika. A ještě jsem chtěla ukázat tady ty skilly, když už je máme odemčený všechny, že je tady ještě ten autofag, což je věc, co se vám odemkne až relativně ke konci. A jsou to věci, že jako ty skilly jsou hodně silný, ale zároveň je tam vždycky nějaký postih a můžete mít přiřazený až 3 zároveň, ale v tom posledním už vlastně se nemůžete prakticky vůbec léčit a neléčíte se ani sami, že jako je tady nějaká obnova zdraví, když jste zrovna v klidu, kterou pak ztratíte. Takže jsem s těma skillama vlastně nehrála, protože jsem si říkala, že radši víc vydržím, než jo, abych byla super silná. Ale ty buildy se dají poskládat docela rozmanitý, že... To pro mě bylo docela velký překvapení, že v takovýhle hře prostě kladli. Že je tam docela jako velký RPG systém a fakt těch skillů tady není málo. Jenom nedá se úplně sázet na to, co si najdete někde na netu, protože pravděpodobně na to nebudete mít ty kartičky. Jo. Ale je to na vás. A fakt mi nepřišlo, že by ta obtížnost byla nějaká nevyvážená, nebo jako takhle. Párkrát jsem někde umřela, to ne, že ne, ale vždycky jsem se, jako, spíš to bylo o tom, že si třeba nachystáš nějaký pasti před tím fightem, jo, co ti dělá problém a dá se to nějak uhrát. Možná, že jako je to myšlen tak, že skutečně na začátku prostě vy nemáte za tolik zdraví, máte poměrně slabý zbraně a když narazíte na nějakého jako náročnějšího nepřítele, tak s ním asi budete mít trochu větší problém než později, když přece jenom ten arzenál už jo, je... Jo, je to tak. Mám pocit, že teďka už to kasím fakt sebe menší už... námahy, ale tak to je tím, že jsem to hrála nějakých 40 hodin, takže už to ovládání mám asi víc v ruce, než na začátku. Remy Chávez se ptá, jestli jsou tam auta jako v jedničce. Ne, auta tam nejsou, nebo teda jsou tam jako... Na ulicích, prostě rozestavení. Ale nemůžete... A dokonce, když do nich bouchnete, tak se může spustit alarm, který přiláká okolo stojící zombie. Jo, to se tady zrovna asi nespustí. Ale můžete z nich pak vyndat baterku, jo, a tím ten alarm vypnete. A tu baterku navíc na ty zombie můžete hodit a elektrizovat. Je. Přesně tak. Je to velmi variabilní. Já zkusím tady... Jo, to by mělo fungovat. Je tady efekt poučího jedu, který je jenom voda. Ale... Čekaj, pyrotechniku. Pustíme pyrotechniku. A tím můžeme zabít víc zombí, pokud se nám teda povede je sem nalákat, což se nám možná teďka nepovede. Tak, Raju.cz, proč se všichni zdatní angličtináři smějí českému překladu? Většinou jde o doslovný překlad a to samé, to znamená v angličtině jen ti prostě český divně, ale význam je stejný v obou jazycích. To je právě ten důvod. Protože ty věci, které zní cool anglicky, tak velmi zřídka, kdy zní podobně cool v jiných jazycích. No. Ale to rozhodně jako není jako nějaký výsměch ve stylu haha, jste blbý, že to hrajete v češtině. Prostě je fajn, že ta hra má lokalizaci, jenom prostě tohle to není jako záležitost jenom her, ale prakticky úplně jako všeho. Je to tak. Podíváme se ještě na Ocean Avenue, kde je nákupní centrum. A Raju.cz, podle mě dobrý překlad musí být doslovný, jinak to postrádá význam. Přeložit to jinak, aby to znělo líp, přece není dobře. No, to si nejsem jistý, já mám teda úplně opačný názor v tomhle ohledu. Jako ale... tady je fakt problém v tom, že angličtina je plná slangu a nemáme proto ty překlady, co by nezněly pitomně, no.
že já jako mám pro spoustu třeba nově vzniklých slov, tak už ty český ekvivalenty prostě nejsou. A zároveň si myslím, že kdyby se třeba tímhle s tím názorem řídil pan Medek při překladu Harryho Pottera, tak by to asi dopadlo jako groví jak. No a tady jsme našli kunciéržku, ze který by mohly konečně vypadnout ty klíče. Nějaký klíče. Ano, klíče. Jo, super. Tak si ukážem, jak se dají odemykat boxy a co z nich vypadne. Ne, to byly špatné schody. A já neříkám, že ten překlad je jako tak mizernej, že se to s tím nedá hrát. Na druhou stranu je tady takový jako pátrání po pokladech a ve chvíli, kdy se překládají třeba názvy obchodů, které ale v tom prostředí pak přeložený nejsou, jo, tak je to takový matoucí, že to může být i paradoxně těžší hrát v češtině, jo, ačkoliv je to pro vás pak jako srozumitelnější, no. Je to ten správný trezor? Ano. Kvalitní modifikace. Zohavovač pro boj zohavovač. Zohavovač pro boj zblízka. Ne, to je super. Tak ještě si můžeme ukázat ten crafting tady. Jo. Vidíte, že mám spoustu zbraní. Ale můžeš vyrábět i přímo zbraně? Nebo ne, ne to nejde, musíš jo? Vždycky najít nějaký základ a pak si do něj vsazuješ ty modifikace. A můžeš ten základ upgradeovat jako kvalitativně? Jo. Jakože zešedivý prostě postupem času? Tady je přizpůsobit úroveň. Jo. Dole, ono teda samozřejmě stojí to spoustu peněz. Jo. Tady koukám 21 tisíc. Ale pokud právě si nějakou zbraň oblíbíš natolik, že chceš s ní zestárnout, tak můžeš. Jenom to bude asi drahý. Ještě můžu ukázat, co se teda upravuje za ty vlastnosti. Že ze začátku dostáváš tyhle ty vylepšení, které jsou něco za něco. Hmm. Je tady napsaný, zvyšuje poškození a sílu, ale snižuje velikost zásobníku, blablabla. Postupem času pak dostaneš i ty vzácnější, které jsou jenom jako dobrý. Jenom, a pak ještě dostáváš tyhle ty, na které potřebuješ tělesní části zmutovaných zombíků, které už jsou takový jako over the top. Jasně. Tady přesně zásah do hlavy způsobí silný výbuch. Jo, to umí. To umí každá pistole, samozřejmě. Amino Games si pochvalil, že ta hra vypadá moc hezky a že je hezky barevná. Mm. Což je pravda a já musím říct, že to vlastně oceňuju, protože jsem teďka rozehrál GTAčko 4. Kvůli našemu, to je šedohnědá období. To je prostě ultimátně hnědá hra, Aleš mi to nemohl uvěřit a samozřejmě ono teda k tomu zasazení to docela patří, ale až jsem byl překvapený, kolik jako odstínů hnědi je možný hodit na obrazovku. No. A jinak můžete vidět, že když si na tu zbraň dáte nějaké vylepšení, tak se to projeví i vizuálně, že tady mám tam tu LED lampu. je to docela vtipný. A Michal Krupička říká, zdá se mi to, nebo oprava stojí jen peníze a nejsou potřeba suroviny, protože tomu přijde docela fajn. Jo, oprava je jenom za prašule. Můžem se něco opravit, abyste viděli, že to stojí jenom peníze. Jsem docela bohatá, koukám. Jo. 96 tisíc. Já už jsem pak ke konci asi toho moc neopravovala. Ale jsou tam vlastně, kromě vyloženě palných zbraní, nějaké jako luky nebo kuše nebo jaký věci? Ne. Je tam ta hřebíkovačka, jo. To je takový jako nejmíň palný ze všeho, ale kuše tam nejsou. Jedna vedlejší postava má teda kuši, ale... Ale nedostaneš. Ale nedostaneš kuši, bohužel. Hodně štěstí tam venku. Vlastně jediné, co mě napadlo, že nemůžeš třeba vržením, já nevím, traverzy nebo něčeho takového přišpendlit toho zombíka ke zdi, co? To asi nejde. To asi nemůžeš, no. Škoda. Chcem se ještě někam podívat. Hele, je tam ještě nějaká lokace, která je třeba jako významně odlišná od těch ostatních? Hele, jsou tam stoky. Tak povinný stoky, že jo? Jo. Protože každá hra potřebuje svůj kanál. To si myslím, že je jedna z takových těch jako herních trop, který jsou nadužívovaný a nebo už dávno mě... Jak se řekne, serou slušně. Iritují. Už dávno mě iritují, protože
Zrovna jsem si to hodí, to ne, že ne, ale mám pocit, že jsou hry, které by ty stoky mít nemusely. Jenom proto, aby měly stoky. Takže tady po všem tom sluníčku a naleštěných vilkách a zábavě na pláži, tak je tady i ta špína, no. Stejně jako je špína v tom metru. To si prostě tady musí uvědomit, že tohle to všechno jsou hovna. Právně to zhovna. Takže si představte, jak to tady strašně moc smrdí. Protože ale mezi jenom chodí si... ještě jako schnilý zombie. Že jako v tom LA to teďka smrdí asi celkově, protože jsou tam všude ty zombíci, co se jen tak jako rozkládají. Tomino Games se ptá, jaká je zhruba herní doba? Já v tom mám okolo 40 hodin, ale já jsem teda splnila všechny i vedlejší questy. A takový ty hony za pokladama. No, takže... Tak to je pořád dost slušný. Jo. Rozhodně to není málo. Myslím si, že ten hlavní příběh se dá prolítnout tak za těch 20. Ale zase jako je otázka, jestli to chcete prolítávat, když už jste si to koupili. Jo. To jsem nikdy moc nepochopila, že jako ty lidi, co se snaží hry dohrát co nejrychlejc a nejsou to speedrunneři, co jako s nima trávejí ty stovky hodin, aby našli ten nejrychlejší optimální průchod. Ale je to na vás samozřejmě. Zároveň je asi třeba říct, a to jako asi musí zhodnotit spíš ty, ale já jsem ten pocit z těch pár hodin, co jsem odehrál, měl, že jakkoliv jako je ta hra zábavná, tak to, co vám tady teďka ukazujeme, tak to je jako ono, že tam jako nepřijde žádný asi zásadní zvrat hratelnostní, že prostě to mlácení zombíků je prostě... Ne, i spousta těch úkolů, který já už tady mám hotový, ale myslím si, že tam budou vypsaný ty cíle, tak mají prostě tady... Dobře, tady je to trošku podrobnější, ale je tady jako pozabíjí je všechny a pozabíjí je zombíky. A... Jasně, no. Jakože že prostě to, ta hra se ani nesnaží maskovat, že to zabíjení zombí je no, skutečně jako... Jebloutky? Zlikvidují jebloutky kolem věže. Zlikvidují nepřátelé. Zapal jámy smrti. Jakože je to ono. Co je jebloutek? Nevím. To je ten český překlad. Já nevím, co je jebloutek. Ale jako jsou tam ty příběhové pasáže, ale zároveň je to vždycky jenom záminka, proč jako zabít víc zombíků. Není to tak, že by tam byla nějaká jako speciální hluboká zápletka, kterou vám tady neukážem. Jasně. Protože spoilery. Je to vlastně docela takový jako klasický Bčko, kdy jste ten vyvolený, co jako je imunní, ale... asi nebudete jako ten lék, který zachrání celý svět, protože no, to by taky bylo moc jednoduchý. Raju.cz se totiž ptá, jaká je vaše volba, Dying Light 2 nebo Dead Island 2? Asi záleží, co chcete, no, protože mám pocit, že Dying Light je furt taková ta víc jako seriózní apokalypsa. Jo, přičemž vlastně do toho plete ještě ten parkour, jo. To je jako trošku, jak to říct, dynamičtější hratelnost možná. A ještě ke všemu, i když teda jako asi nenaplnili úplně ty očekávání, které od toho byly, tak jsou tam ty možnosti volby v určitých jako příběhových momentech, což jo. Tady předpokládám, ne, tady žádný. Tohle bylo velmi, velmi hustý. Tohle je nechutný nepřítel, který ho doprovází takový divný roje, který jo. Vás bodej, dokud ho nezabijete. A když on se občas schová do pozadí, tak jsou schopni vás ukousat, aniž byste si na něj sáhli a nevíte, proč jako kud umíráte. Takže já bych se asi jako vybrala spíš ten Dead Island. Ale je to hodně subjektivní, protože jak jsem říkala, že jsem byla prostě z těch zombie her jednu dobu unavená a že to přesně bylo jako Dying Light a do toho Days Gone a prostě jo. Všechny tyhle ty lehce zelený, lehce hnědý hry podobného střihu, kde je to furt takový to jako Walking Dead navážno, tak už mě trošku unavovali. A tohle mi přijde jako zajímavý osvěžení toho žánru, který jinak už
podle mě nemá moc co říct, že jako všechny ty hry říkají to samý. Já třeba v době těch prvních dílů, byť teda samozřejmě první Dying Light vyšel o poznání později než první Dead Island, tak bych asi volil Dying Light právě, protože ten mi tenkrát v tom roce 2015, když vyšel, tak mi přišel jako taková ta ultimátní zombie hra, ještě i s tím přídavkem The Following, který byl fakt super. A měl jsem tehdy pocit, že vlastně tím Dying Lightem by celý ten žánr mohl skončit, nebo jako minimálně si dát na dlouhou dobu pauzu. Loni jsem hrál to pokračování, který mi přišlo fajn, i když bylo jako výrazně jiný a lehce mě zklamalo tím, prostě těma nenaplněnýma slibama, který jsme poslouchali dlouhý roky. A musím říct, že vlastně minimálně na první pohled dělá Dead Island asi lepší dojem. Jako ta dvojka prostě, že jako... Jako vizuálně? No, nebo... nejenom vizuálně, ale jako tím, že mi přijde, že je designově takový jako sevřenější, že prostě ví, co chce dělat a to, co dělá, i když toho jako vlastně není moc, tak to dělá dobře prostě. Jo, já jsem v té recenzi schválně několikrát zdůrazňovala, že jako ta hra se nesnaží vynalízat kolo znova, no. Protože to nemá smysl, jakože myslím si, že dobře věděli, co chtějí vlastně udělat. A dělají prostě to skvěle, to, no. Že jako, myslím si, že si i vytyčili, co by cíl, že jako chtějí, aby zabíjení zombíků byla zase zábava, aby to byla zase sranda, což je pravda, a že jako fakt tady nejsou nějaký ambice vyobrazovat zombie apokalypsu, tak jak jsme ještě neviděli, jasně, to ne, jenom to dělají prostě nějak... moderně a dělají to dobře. A zároveň možná je to taky jako ten jediný způsob, jak mohla z Dead Islandu 2 vzniknout jako dobrá hra, protože po tom strašném komplikovaném vývoji, kdyby si tam začali prostě vymýšlet kde si co si v těch různých iteracích, kterýma ten jako projekt musel projít, tak by z toho asi byl jako divný myšmaš. Michal Krupička se ptá, jak je to vlastně s dorážečkami, trailery byly plné, ale dnes jsem neviděl snad ani jednu. Dorážečkama? Já mám pocit, že tady jako akorát taky ten zpomalený moment, když se ti povede někoho trefit nějak jako ultimátně a pak můžeš dorážet na zemi občas, když jako... Jo, můžeš jim dupnout na tu hlavu, no. A pak teda myslím, že když máš nůž a někoho dorazíš hodně zblízka, tak mu jako urveš tu hlavu, ale... To nevím, jestli se mi... Počkej, teď mám jako... Ale musím se mu trafit do té hlavy a ideálně u toho neumřít ještě. Pobodej, ale počkej, jo. Ale to jsou takový ultimátní dorážičky, no. Ostatní chodec. No, tady paní je zrovna imunní proti mému pokusu o dorážení. Já už jsem asi moc silná, no. abych mohla jen tak dorážet. Ale vás tady je. Jsem to ještě? Ne, dostala jsem. Přemýšlím, co ještě ukázat, no. Můžeme se vrátit zpátky Ale já si myslím, že už jsme jako na konci našeho vyhrazeného času. Jo. Takže si myslím, že jako... Pokud nemáte nějaké poslední otázky před smrtí, tak... Jo. Tak už to říká, že co ví, tak v trailerech byly věci, kdy jim hrdina prorval ruku hrudníkem nebo podobné věci. Jo, ale to myslím, že můžeš dělat taky, ale je to právě jeden z těch skillů z té zuřivosti. A já mám pocit, že oni už teďka toho nevydrží tolik, abych já jim mohla urvat tu ruku a... Ale jsou tam docela nechutný finishery, kdy přesně někoho buď třeba rozpůlíš a pak mu trčí ta páteř, nebo fakt někomu, že mu urveš tu čelist. Jo, to se nám děje docela často, no, když někoho trefíš často, no. Nějakým tupým předmětem do hlavy, tak... Případně vidíš různý ty odlítávající oční bulvy a tak, no. Ta hra je fakt dost nechutná, jo. Že... nepředpokládám teda, že by se ještě díval někdo, komu by to až tak vadilo po tom, co jsme tady hodinu předváděli, ale pokud jste
nějaký jako outlaw citný, tak asi Dead Island 2 úplně nehrajte, no. No, jako za nás je to asi všechno, takže doufám, že jste si tento náš vysílací čas užili. A pro podrobnosti ještě můžete zamířit na Games, abyste si přečetli Šárčinu recenzi, kde se o té hře určitě jako rozepisuje v mnohem větších detailech. Ano. A my se uvidíme zase zítra, protože nás čeká Let's Play Horizonu, respektive rozšíření Burning Shores. Takže se máte na co těšit. Ano. Zabije, loučíme se. Čau. Čau.